Čaute lidi, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu hrajeme GTA, že jo? Yes. A já vás vítám tady diváky v mém videu a dneska budeme hrát GTA a budeme dělat tady různé blbosti. Už to znáte z minulého videa, pokud jste ho viděli, ale... Hele. To byl dobrý triček, ne? Jo. Ale to se poznáme. Lidi navíte Marka uspěl. Přískově a jiné, jo, díky. Yes. Celý úvod jsem překonal. Jo. Já jsem profesionální řidič. Ježiši. Ha, ztratil jsme poldy. Jupína. Mám teďka Au. Počkej. Co tady dělat toto? Stop. Tak co děláš? Je, hele, čau. Jestli to je. Počkej. Je, dobrý. No vlastně, nevím. No děláme blbosti prostě. Počkej, tady je to. Au. Koukej, tady je tahle věc, tady můžeme vyletět, počkej, jedu. No pojď. Uhni ty SUVčko blbý. That's not on me, you hear? Not on me. Co děláš? Nastupuj. Oh, jeez. Tam to chodí. Tady. Hele, takže pojedeme, nevím kam pojedeme, ale chci najít motorku. No počkej, já si ji můžu zavolat vlastně. Au. Počkej, vezmu tady mobil a já zavolám mechanikovi, počkej. Okay. Co děláš? Počkej, volám. Jo. Já mám, aha. Počkej. Ty hajzle, vole. Počkej. Já si potřebuji koupit motorku, ona je zdarma, víš? Dobrá, tak počkej, tak si tady projedeme, já si vezmu tady. Bude to chvilku trvat, než mi ji dají do garáže, ale to nevadí. No hezky si sem třeba, jdu za tebou. Jo, protože jsem mi dal pistolí do hlavy. Tak za chvilku jí budu mít. Hele, tady běží nějaká borka. No počkej na mě, jdu za tebou. Já vím. Za chvilku mi přijde motorka do garáže, takže bude mít motorku. Co děláš, vole? Hej, pojď ukrást auto. Pojď. Jdeme, vole. Bacha, před námi policie. Zdej mi ho. Ježiši, ty co dělá? O, dobrý. Ale už mám motorku svojí. V garáži. Já se nechám zabít od těch poldů. Čau. OK, hele, jdu si pro mojí motorku. Chanik. Hej, motorku. Teď dělá policie, kámo, já si tady objednávám svoji motorku. Tady je. Hele, tak počkej, já jedu pro tebe, já mám motorist. Tyhle, ta hučí. Jedu pro tebe. Ne. Ty vole. Ty vole, děláš? Jsi udělal sebevraždu? Počkej, letím za tebou. What? Počkej, já tam přiletím. Jsi umřel? Ne, neumřel. Počkej, já tam jedu tam. Se dělá auto, vole. Jedu.
Teďka se obrátím. Já jsem se nemusel. Ty jsi umře. Tak počkej, tak jedu. Okay. Čau. Počkej, nastup. Ty vole. Co děláš? Nevím, co to je. Je F-ko. To nejde. Ty to pro jednoho tam motorku. No to je pro jednoho. Co děláš? Vole, jdi do prd... Jo, tak jo. Asi jde spal. Au, to bolelo. Já jsem... Tak, čo to lidi, co tady můžu vás mlátit důpy, jako. Tak. Umí do poldové pomoc. Pomůžu. Prosím. Jakže jsem tu close, vole, běž do prdele. To není na tebe, kámo, ale mi to furt píše, že jsem close, vole. Help me. Ale teďka už nejsem close. Dobrý, ale já si chci přivolat tu moji motorku, vole, ale mi píše, že je moc blízko u mě, vole. No way! Děkuju. Už je tady. Kdože jsi? Já jsem chcu. To mě nevadí. Jedu k tobě, prosím tě. No ty jedeš pryč, aha. Jedu klubové. Vidím tady. Já tě vidím, jak tam jedeš, jsi v autě. Nepomoc! Nazdar! Jak jsem ti uhnul, to je debil. Čau. I love to watch. Tady zdrhá. Vole, co tady děláš s těma chudákama? Ty vole. Hajzle! Ty jsi tady dal triple... Co dělá ta moje motorka? Tady je motorka, tady ti ujíždí motorka, ty jsi úplně odjel už. Co tady objíždí? Já musím Ale já tady jedu. Tak já jsem si dal hezky, no. Co koukáš? What a dope Los Santos. Co? Auto bolelo. No tak pojď. Chceš, jo? Tak pojď. Hajzle. Počkej, ještě kdyby ti nestačilo, tak já ti ještě tady dodám. Počkej. Tak. Dobrý. Prostě kde jsi ty? No taky tam. Jo, jedu za tebou. Tady je motorka. Kámo, všichni myslí, hej, tak mám baseballku, chcete dostat baseballovou pálkou? Yes! Ty krásostanty, no dobrý. Nebyly moc stanty. Tady jede motorka, kámo, tady je hodně moc aktovek. What? Teda ne aktovek, motorek. Au! Sorry, ale tady je motorka, berí. Kde? Tady, ty nevidíš? Ježiši, tlustěvce. Hezky, a jedeme. Tak kam jedem? Tak co děláš? Jedeme na pláž. Ne na hory, jedeme na hory. Jo. Tak jít za mnou. Počkej, já jsem se tady úplně rozsekal. Kde čekáme? 5 minutes later. Šeru. Na. Jdem. Nazdar! Au. Ježiši. Ježiš. Ty
Ty jsi tady úplně vyšpulil zadek. Hlídám tvoji motorku. Počkej, jo, počkej, hlídej. Tady je další. Hlídej. Hlídej, už jdu. A já fakuju. On odjel. Čau. Jdeme na hory, pojď, jdeme. Jedeme na hory. To bude zase zábava, co? Kámo, kolik je tady motorek? Ježiši. No dobrý. Kámo, musíš na mě zase počkat, protože já se tady totálně rozsekal. Tak já čekám, no. 1 hour later. 6.5 hours later. Ježiši. Ah! No dobrý, já jsem tady přistála jako to. Jedem. Čau. Ježiši. Co je? Co děláš? To jsi měl Počkej, musíš to tady vzít takhle tudy. Podívej, musíš... Takhle musíš tady udělat backflip. Jo, on se tam rozsekal. Čau. Já s tím malem sejmul. No dobrý. Tak kam jedeš najednou? Jo, musíš takhle, podívej. Hopa, jsi na zahradě. On jsem úplně nechtěl. Ty kráso! Tak já jsem mega dobrý, kámo, a to úplně to. Dobře, já jsem přistála zahradu, ale pak jsem se tam hnedka... Je, tady nechci jet. To prčit. Nebo! Jirhni, nejde nastoupit, mě se rozbila moje motorka. Tak počkej, tak já si tady vezmu auto a budu hledat motorky. Zajímáš mě. Jdu na hory, jo? Jo. Počkej chvilku, já jedu za tebou, akorát, že s autem, to je jedno. A počkej, hory, myslíš Mount Chiliad, nebo? Ty víš kde? Já vím, kde je Mount Chiliad, ale... Tak jedeme tam? Ty vole, to je debil! Já chci tady to auto, protože je mega rychlý. Stůj. Já chci tvoje auto. Nezajímáš mě. Co jsi mi Fakuješ mě, jo? Počkej na mě. Tak jdeme na Mount Chiliad, ne? No, Chilius. Ježiši, sorry, to bylo... Au. Tak já ti jdu následovat, jo? Tak jo, tak počkej, já si dám ten checkpoint. Tady to je, tak jedu. Ale čekej! Co je? Nemůžu, tady má poldy. Počkej, vezmeme to tady s kratkou. Au! Co děláš? Prd! Auto. Kámo, tak si dělá kozy. Mám sejmu. Mount Chiliad, vidím to. Haha, je to tam. Že tě tady zabočujou prostě. A pomoc! Tam jedeš? Na Mount Jsi tam viděl? Mount Chiliad. Já taky jedu na Mount Chilius. Se dá na Mount Chiliad, jo? A to není Chiliad, to je Chilius. Teda to je Chiliad, vole. Čau. Tady beru s kratkou. Je taky. Se rozseká, kámo. No dobrý, on se fakt rozsekal. Počkej. Děláme závod, kdo tam bude dřív. Ne. Jedu. Ne, neděláme, ale já prostě jedu.
Dobrý záběr, ty vado. Počkej na mě. Jo. A hlídej moji motoričku. Já ti hlídám. Já jsem jí postavil, tu motorku. Co to bylo? Já nevím, ale mám to natočený ve 4K. Jak tam běží? Co děláš, Magore, kam běžíš? Aha. Přestaň. Můžeš už nastoupit. No. To byla zkratka. Maria! Počkej, vole, já se na střeše. Dobrý. Ty vole, ale se ho sejmu. Kámo, tak je... Tak to je blbec. Ty to zabil. Já? To byl on. To byl on. Jedu. Ne, to jsi Chilius. Co? Kam jedeš? Tady jedu, vole. Tady mám navigaci, kámo. No dobrý, já si tady úplně rozsekal o strom. Pomoc! Tady jsou koleje. Ty vole, on jde vlak. Ty vole. Jedu před vlakem. Ujíždím, počkej, já skočím zpátky na tu silnici. No dobrý. Kam jsi jel? Super, jde pryč. Kámo, ty jsi úplně jiný. Tady je ta 4kolka. Dobrý, beru 4kolku. Ne, ona kam jede ta 4kolka? Au! Mám 4kolku, kámo. Yes. No dobrý. Jedu. Kde se ty pečupáku? No já tě vidím na mapě. Tam jede za mnou. Kdo? Ují. Počkej na mě. Ne. Ale to prdel, vole. Cože? Počkej, stůj. Vyzvedni mě, kam, já jsem tady dole, vole. Jo, počkej, můžu jenom něco říct divákům. Jo, řekni. Vážení diváci, já vím, jak se jmenuji Dorst, ale dneska končím z Dorst. Jo, navždy, protože už mi to nevím, ale přestalo mi to bavit. Pojď za mnou tady dolů, já se tady zaseklej, vole, já nemůžu jít nahoru. No tak vylez. Ale to nejde! No tak já jdu bez tebe. O co se tady, vole, snažím? No, už jsem vylez. Kde jsi? Oh, tady je auto. Tak se špí. Jo? Tak pojď. Babička k tomu. Dobrý. Babička. Ona se mnou chtěla prát, kámo. Jede po mě policie, to nevadí. Babička, to je si nechápu. A babičino auto je, ty vole, fakt pomalý, kámo. Ty si tygeš. Jedu. No, stůj na chvilku, prosím. Ne. Proč ne? Já chci jet s tebou, kámo. Pojď. No ale ty jedeš hrozně rychle, kámo.
Mé auto sotva vole vyjede, kámo, malinký kopec tady ten. No, jedeme, už tě vidím, už tě vidím. Auto, to nefunguje. To mi nefunguje navigace. No, babičina auto, no. No to jako vevnitř to nevypadá dost špatně. Babičina kára nebabiččinkuje. Ty vole, to bychom měli jít ty vole tudy, vole. Magore. Jako já to beru ve stylu, takže jako... Ve se mnou jede policie, nemám čilihat, hej. To je cool. Nedobrý, oni mě ztratili. No nic, jakoby já víš, že mám čilihat, no. Taky. Ale je nudy, vole. To hajzlu. Jsem tady. Tak to se očividně někde jinde, protože já vím, že mám čilihat. To je nějaký backpack, co to je? To je parašut. Počkej, nevěřím, že se nám čiliadu, kámo. A jo, já nejsem. To je blbec. Jedu! Ne! To auto to nevyjíždí! Já jedu zpátky dolů, to si dělá ze mě prdel. Pomoc! Nejedu. Já to jdu pěšky, vole. Já to jdu pěšky, prostě tam mám čiliad, vole. To nezajímá. Protože moje auto se zaseklo, vole. Ne, já už jdu na Mount Chiliad. No já taky, já běžím na Mount Chiliad. Aspoň budu mít staminu, vole. Bude noc. No, počkej, co je Mount Chiliad. Já za chvíli najím sem, dobře si zkusím. No já toho asi nevyběhnu, vole. Počkej, jo, za tebou. Nebudu čekat, běžím. Prosím. A tak ty mě doženeš, protože vole, já jsem tady pěšky, já ti tam vidím, jak... Ale já ti tam vidím, jak tam jedeš, prostě. Tam byl tvoje zaseknuté auto, babiččin auto. Nazdar, vole. Jak to zapadlo, vole. Tady je parašut. No. Yes. Já tam doběhnu tak za 5 let. Jako vybíhat to. Ty vole. To je parašut. Parachuty, nevím. Hezký. Kamo, já si to vyjdu pěšky, sice ne celý, vole, ale... Já si to vyjdu pěšky, já se poseru. Už jsem na Mount Chiliad. Mě už bolí, kámo, mě už bolí prs, jak držím celou dobu ten shift, kámo. To je jako... Jsem tam. No, mě čeká ještě... Jo, já jsem za chvilku taky tam. Mě čeká ještě trochu jako... Mě čeká ještě trochu ta jako těžší cesta, vole, ale... Jo, tam by měly být krosky, tak já to sjedu prostě s kroskou, vole. Co si pamatuju, co jsem byl naposled na Mount Chiliadu. No, já už jsem tady na Mount Chiliad. No to vím, nemusíš mi to říkat 5 milionkrát. A já ty neumím vyskočit. Dělej, pojď. Dobře. Ježiši, let's go. Jsme tady lidi. Další parašut, beru. Já jsem ho nevzal. Od teďka můj kanál se jmenuje Daidalos.cz, jo. Ona tady byla celou dobu možná lanovka na to. Asi jo, no. Já už mi dochází vole stamina, se boseru. Jej, jsem tady. Za chvilku tam jsem. Mě to ubírá životy, vole. Tak počkej, tak já půjdu prostě pomaličku, ať mi to neubírá, no a běžím. Lidi!
jsem na Mount Chiliadu, jo? Hezký výlet, ne? Že jo? Hezký fakt, že mě bolí, vole, všechny prsty, vole, protože tady shiftuju a káču, vole. Já se vyměním ruku, já nebudu držet myš, prostě já jdu. V příštím videu, jak budu zase točit GTA, možná i zase s Čipíkem, já bych mu dal challenge my dva, že bychom doplavali moře, jo? Že bychom plavali 10 km až 20 km, nevím. Ne, to nebudu dělat. Ale budeme. Já ne. Ale jo. Já ne. Proč? Nechci. Vyplavá, vole, celý moře, vole, to bude trvat kámo tak 3 hodiny. No, pokud to nestihneme, tak samozřejmě ta challenge jsme porušili a musíme udělat trest, že jo? Já to challenge nebudu dělat, takže se uděláš sám. Ne. No tak já se na měla někoho pozvat, třeba Sotousa, který je totálně No. Já tady počkám na Cipísta. A za chvilku tam jsem, vole. Kámo, já se musím kouknout na teleskop, to je Pojď, teď. To je, co jsem vyběh, ty vole, už. Ty vole, je ještě kousek, ty vole, prosím. Tam to je celé Los Santos. Super. Kámo? No. Já jsem fakt ten Mount Chiliad doslova vyběh. Kde jsi? Nazdar. Počkej, jdeme se vyfotit, pojď, jdeme se vyfotit. Jo. Počkej, tady takhle se půjdeme vyfotit. Jo, ty vole, ty mě schodíš. Ne, počkej, já to dělám pro miniatury. Já to nemůžu printnout. To je super. Hej, tak ale! Geši! Ne, dobrý den, miniaturu udělej. To je konec videa, že jo? To ještě ne, já tady jdu skočit s parašutem z toho. To je debil, ty vole. To já taky. Čemu já jdu skočit parašutem? Paragliding, parašuting, vole. Já ten půlek nemám! Jste ještě jednou svezu lanovku a je to. Já se spavnu na to mám Chiliadu, to se super posral, vole. Tak já skáču dolů. Tady. Můžu už, kámo. Tady je parašut, Mám parašut. Já taky, já skáču. Ty krávo. Skáču. Hej! Ne, ale ty jsi umřel, to je blbec. Tady skáču s tím parašutem. Teda letím, no. Tak já konec videa, naschle. No, už to mám. A já to furt natáčím, já furt budu. Ty vole. Jo, to landu, bude easy. Čau. Ty vole, já jsem fakt dobrý. Tam jede ten parašut. To tak já běžím hodně rychle, kámo. Hej, já už to líbuju. Ty vole, já jedu. Kluzavka. Ty kráso. Dobrý, no. Jak jsem mohl... Jsem se kopl jaký kámen, vole. Já už to líbuji. Co líbil, no. Uiii. No dobrý. Dobrý, tak já doufám, že se na tohle video líbilo, pokud ano, můžete dát like. Já se tady zasek na Mount Chiliadu, no a je tím zdar. Bye. To líbilo. Kvitujeme. Teďka jdeme editovat a budeme furt volat, že? Můžeme. Ale nesmíš, pokud mi do toho budeš kecat, tak tě vykecám. Zvíme se. Jo, jen si budeme takhle povídat, ale chci jednu nápovědu, jo. Jakou? No prostě, víš co, víš jak? Já
natáčím video, že edituješ, že jo, ale prostě ten mím, prostě video mím, tak já to tam chci dát, akorát, že je tam furt melu. Meleš? Jako u čeho meleš? No prostě u videa, jak edituju, prostě, jak tam chci dát video mím, víš jaký mím, že jo, třeba nějaký. Jo, mím, no to si musíš, víš jak to dělám, já si zapnu OBSko a tam si dáte mikrofon, dám prostě 0, aby mi to nesnímalo mikrofon. Prostě tam to dáš úplně na konec a to dole prostě dáš hyper, no. Tak já to tam nebudu dávat, já jdu editovat. Já taky, tak to. No tak můžeme si dát aspoň sdíl. Krása. Počká, zapínám kecap.